jsme všichni maturanti. Jsme všichni. Tak super, vypadá to, že tady máme všechny maturanty se šerpami, tak jim pomůžeme trochu. Budeme teď odpočítávat, až odpočítáme, tak maturanti sejmou šerpy a budou očerpovaní. Takže pojďte všichni. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tak tímto jsou všichni maturanti odčerpovaní a my budeme držet palce u maturit, aby všichni maturovali za jedna. Za malou chvíli přijde propočtí překvapení maturantů. Když se připraví,